Vítám vás u třetího rána. Dneska se nacházíme nedaleko Mělníka a poputujeme již za chvilku směr na Ústí nad Labem. Nezmokli jsme se hlavní, vyspali jsme se, jdem to trošku tady nabalit a myslím, že tak za půl hodinky můžeme jet. Takže tím se vzdu z zámku kilometrově. Takže máme 7.30, jak jsem říkal, tak 7.40 odjíždím, tak odjíždím už teď. Jak tady to je kemp Želízy, docela doporučuju, je fajn, jak stanovačka, tak podle mě i chatky budou v pohodě. Sprcha dobrá, takže za mě spokojenost, uvidíme, jak to bude fungovat dál. Pravděpodobný dnešní cílu, jak se nacházíme v třetím dni. Ano, v třetím dni se nacházíme. Dnešní cíl bude někde okolí Ústí nad Labem, takže se ozvu za chviličku u jednoho zámku. Tak, právě se nacházíme u zámku Liběchov. Jak tak koukám, tak je celá opuštěný. Škoda. Ale areál je přístupný, co tady píšou pro srdce. A tady v rekonstrukci už pomalu. Tak to je dobře, vidím. Jak tady strhla ta střecha, ale za chvilku pojedeme ta směr Štětí a pak dále. Odbočte doleva a potom odbočte doleva. Tak já se s vámi teď loučím na chvilku a ozvu se někde na zajímavý míst nějakým. Tak, narazili jsme na menší problém. Včerejší bouřky asi způsobily menší lámavost stromu, takže to jdeme odstranit a jedem dál. Tak a takhle vypadá pohled směrem od Račic, směrem na Roudnici nad Labem. Jak už se nacházíme v Ústeckém kraji a Labo už je to veliká, hodně veliká a hluboká, tam bych nešel. Moc vody je moc vody. Takže kratoučká pauza mezi Roudnicí a Litoměřicemi. Cesta probíhá úplně luxusně, jsou tady krásné cyklostezky, respektive krásná asfaltka tady je. Konečně už to není šotolina a kamení podobně jako u Poděbrata podobně. Takže za mě pohoda. Tak jo, právě se nacházíme v Terezíně. Pak jedeme směr Litoměřice. Tak tady ze zhora, pak půjdeme dovnitř, tam dozadu. Jak máme 10 hodin, pěkný čas. Tak jo, hlásím se z Litoměřic, z nejpomalejšího přechodu na mostě. Bohužel dostat se na druhou stranu je nereálný úkol. Tady možná paní pustí, děkuju. Bohužel na druhou stranu se nedá dostat, no, takže musím využívat takový chodník. Teď se udělali takový malinký prostor, no nevadí, to bych musel čekat 5 minut tam. Tak jo, tak já se ozvu z nějakého dobrýho místa ještě. Jo, tak právě jsem vyjel extrémně prudký kopec. Až teď koukám na značku a 25%, ty vole. Ale vyjel jsem to, no.
Tak právě se nacházíme Ústí nad Labem. Takže tato hrad se jmenuje Střekov. Jsme na začátku Ústí nad Labem a nahoru pravděpodobně ani nepojedem. Vypadá to nakle beznadějně. A jako hrad je to pěkný a možná s tím víme nějak okrajové centrum Ústí nad Labem. Nějak celou cestu teďka od Ústí nad Labem mě tady doprovází tady ty bunkery. Možná se někde do nějakého kouknu. Thank you.